Číslo 1. Marie Bartíková. Číslo 2. Veronika Kopřivová. Číslo 3. Veronika Hladíková. Číslo 4. Lenka Šindelářová. Číslo 5. Ivana Loušová. Číslo 6. Michaela Dihlová. Číslo 7. Sandra Sovková. Číslo 8. Tereza Fajksová. Číslo 9. Nikola Petruželová. Číslo 10. Kateřina Kubátová. Číslo 11. Linda Kobosilová. Číslo 12. Andrea Stiblingová. Číslo 13. Linda Bartošová. Číslo 14. Tereza Chlebovská.